Park pod zámkem se stal dějištěm tradičních historických slavností. Ty zahájilo na zámeckém náměstí velké setkání dvou středověkých panovníků. Samozřejmě Frýdek Místek je znám tím, že každoročně se zde v těchto místech pořádají historické slavnosti. Pokaždé je vždy vybráno jiné téma z naší bohaté historie, nejen tedy zemí koruny české. A pro letošek bylo vybráno téma, kdy se setkali dva tehdejší mocní panovníci, náš král český zemi koruny české, Přemysl Otakar II., společně s knížetem opolským Vladislavem, aby zde dořešili a učinili konec všem sporům, které souvisely s určením hranice mezi Moravou a Slezskem. Samozřejmě pro diváku, tak jako je z historií vždy spjato, tak určitě nesmí chybět dva protagonisté těchto dvou vojevůdců, kteří přijíždějíce na svých ořích, tedy na svých koních za svitu loučí historického průvodu hřmění bubnů, sejdou z Frýdeckého náměstí, z předprostor Frýdeckého zámku, tehdá tedy tvrze, abychom se společně zde na našem pódiu byli svědky rytířských turnajů rozličnými zbraněmi právě ku počesti tohoto setkání. Co samozřejmě nesmělo už tradičně chybět, byla velká ohňová show. Ruže Draka, Frýdek Místek, naše město, jak já říkám, jezdíme po republice, v nějakých 6-7 let už tady tohle provozujeme. Baví nás to, jsou takový moji miláčkové blázni, kteří prostě hoří zapálením a prostě tím žijeme. K tomu se nedá nic jako dodat, jo? Takže kdo něco dělá, to umění s tím ohněm, jenom vždycky říkám těm tatínkům, chlapi, nebeběte a neplivem slivovicu. A děcka, oheň, dobrý sluha, špatný pán, takhle to říkáme. Takže k tomu dodat, já nemám co, jako my jsme ještě plní emocí tady s Frýdkou Místkem, protože my ho milujeme, tady tohle město. A líbilo se mi tady a je to tu super. Mně se líbily ty rytířské turnaje a moc jsem měla ráda ten konec. Nám se nejvíce líbilo ten ohnostroj a rytíři. Mně se líbilo asi to samé, jak tady malé, taky ty rytířské klání, jak tam bojovali a taky ty ohně tady a tak. Byli jsme tu poprvé, již byli jsme kousek, ale byli jsme tu poprvé a bylo to pěkné. Bylo to výborný, děkujeme. Samozřejmostí byla i celá řada doprovodných aktivit, lidé mohli ochutnat středověká jídla, vyzkoušet si, jaké to bylo být zbrojnošem nebo si třeba zastřílet z luku.